Dobrý den, jmenuji se Eliška Honzátková, je mi 19 let a studuji na Karlínské obchodní akademii obor firemní finance. Domnívám se, že jsem podnikavý člověk. Vyzkoušela jsem spoustu brigád, například recepční, servírka, asistentka, ale nikdy jsem nebyla spokojená a hledala jsem něco, co mě bude opravdu bavit. Až jednou přišel nápad. Moje každodenní zábava je jízda na koni. A tak jsem u nás ve stáji založila pony školičku, která úspěšně funguje již 2 roky. Majitel stáje odjíždí často pryč, a tak se o veškerý chod stáje starám já. Objednávám seno, platím účty, kontroluji koně, pořádám závody a především dělám vše ke spokojenosti majitelů. O sobě bych řekla, že jsem komunikativní, usměvavá a mám chuť se učit nové věci. Obor inovativní podnikání jsem si vybrala hned na dni otevřených dveří. Líbí se mi, že je obor spíše praktický než teoretický a dává studentům možnost se rozvíjet jinak než v lavicích. Podle mého názoru je v dnešní době velmi, ale velmi důležité znát, jak to v životě opravdu chodí. Věřím, že obor inovativní podnikání předčí moje očekávání a budu do školy chodit s úsměvem a nadšením. Nejdůležitější je dělat to, co nás v životě baví a v čem máme chuť se rozvíjet. Děkuji za pozornost.